Vzduch je modrým nikotínem nasycen. Nový ubrus starým vínem polit. Mladý muž si tyká s měsícem a vzliká. Život je pes a já se musím holit. Co má brada byla holá, když tu náhle přišel vous malý a zrzavý. Koupil jsem si holení a večer místo školení holil jsem se potají, tak jak to hoši dělají, když mě náhle prozradili boty vrzavý. A i hned bylo veselo skrz jeden zdrzavej fous, jenom málo skázalo, byl bych je vsteky kous. Utíkal jsem večerem a nebyl jsem si jist, zda neskončí to malérem, až budu tesat twist. Je, je, je dneska to hráli, teď ráno. Teď ráno, no, jo, jo, na těchku, ve čtvrt na šest, když jsme viděli, a povídám, počkej, musíš se na tohto, a tak krásně to hráli, jsem povídala. Pojďte to tam v krásně, pane člověk. Mrzáci, oni to hrajou, když člověk mluví. Když už je pryč. Jo, jo. No máte rád, když se ti pána ty mám Martě. Kde já mám řeben, čoveče? Kam jsem si ho dala? Tak ty jen to zástěru. Pane vedoucí, nechoďte sem. Ale my takovýhle chtěl, já už jsem viděl. Těch už jsem viděl. Ale ne takový, jako mám já? Ten je zvyklý na medunku, holka. No jo, ona má velký zadek. No, pane vedoucí, to má zase vepředu, to máte jednu. Víte, to je jediný, co mě zbylo tohle. To je jediný, co mi zbylo. Podívejte se, co vám chci říct. Dneska sem přijde nový učedník. Tak mluvte před ním slušně. Nebo vy to jste starý drbný, mezi vás není radno přijít, to není žádný štěstí. Pane, ono, pane vedoucí, co si to o nás myslíte? Holky, znáte některá toho učedníka? Neznáme. Ne. Jak asi vypadá? No jistě, že je mladý, je mu 16 roku, když jde do učení. Tak to pro nás není. A to se naučíš, Petře, se neboj, to se naučíš. U nás je samoobsluha, já ti to řeknu na rovinku, jak je to. My dáváme našim spotřebitelům plnou důvěru a my jim taky 100% věříme. Ovšem, jsou ještě mezi nimi někteří, kteří tak jako občas něco ukradnou, rozumíš? A tvým úkolem bude
abys ty spotřebitele dobře hlídal. I musíš mít oči všude. Ovšem, tak, aby ten spotřebitel neviděl, že ho hlídáš, rozumíš? Nesmí vidět, že ho hlídáš. To není žádný o nic špatného, nebo nějaká nedůvěra. Tím prostě jim zabraňuješ, aby nemohli něco ukrást a vychováváme ty spotřebitele prostě k poctivosti. No Petře, podívej, já ti to říkám z praxe. Pokud jsem hlídal v plášti, nikdy se mi nepodařilo nikoho chytnout. Pak když tam stojíš v plášti, tak spotřebitel ví, že patříš ke kolektivu. Dá si pozor. Dá si pozor, když tam budeš stát bez pláště, určitě se ti podaří tak jako mě dvě nebo tři kavky chytnout. Můžu sem, prosím. Dej si to sem, Petře. Rozumíš mi, Petře? Dobře. Ano. Petře, když jsem ti to říkal, takhle to nejde, takhle. Ty za těma lidma chodíš jako policajt, to nejde. Koukáš se jim do tašek, to víš, když někdo něco ukradne, že si to snad nedá navrh do tašky. Klidně, tak jak jsem ti to říkal, nenápadně, rozumíš mi? Ano. Tak běž.
Prosím vás, mně se zdálo, že tam ten pán něco ukrát. Který? No, on už je venku. Tak utíkej za ním rychle. No, ale já to nevím určitě. To nevadí, tak utíkej. Kde jsi byl? Kde jsi byl? V práci. V práci. Ano. Mhm. Ne, opravdu, byl jsem v práci. Kde? Ano, v prodejně. Kde bych byl v práci? Znáš vedoucího? No, pochopitelně. No, tak co tady dělal tedy u nás, když tě hledal? No. Tak tě asi nezná. Ale zná, to se stala taková věc, víš. No? Mně se zdálo, že tam jeden chlap něco to ukrát. Tak já jsem za ním chodil, no. No je, žádný kýva. Mhm. No jo, zdálo se ti, že něco ukrát. Ano, co jsi dělal dál? Tak jsem za ním chodil. To bylo všechno? No. No co to mělo za význam, že jsi za ním chodil? Zjistil jsi ho? Viděl jsi soukrat? Ne, neviděl, no tak já nevím, jak bys to udělal ty, tak chodil jsem za ním jenom, no. No tak co bych já udělal? Já bych na tvým místě, tak bych byl někoho zavolal, zastavil a zjistil. Ne. Prohledali. Ale chodit za ním a nic nevyřešit, to nevím teda. To nemá žádnou cenu. Já jsem myslel, že se nějak prozradí nebo něco, víš. No jak to? Proč jsi ho teda nenechal zjistit? To nejde. No jak by to nešlo? Já být na tvým místě, tak zavolám člena SNB, třeba nebo někoho staršího a zjistím ho. No tak ty jsi měl zdání, že on něco odcizil. Já jsem to nevěděl určitě, ale no. Tak jsi měl za ním chodit a měl zůstat v zaměstnání.
taky nešlo. Já jsem to říkal těm ženským u nás a oni říkali, abych za ním šel. Tak jsem za ním šel. No, no a proč to neřekl vedoucímu? Co jsi to říkal ženským? Co pak ženským to říct? Prodavačka, víš. Aha. No a jaký, co to mělo za následek a za výsledek? Nic, no, pak jsem za ním chodil celý den. Chodil, no. Tak zaměstnání jsi nebyl. Byl. No chvíli jenom. Co jsi dělal potom? No mluv, odpověz. Šel jsem domů. Ale ty šel domů, to je nějak brzo. Ty jsi měl jít ještě do zaměstnání, ne? Jak to, že jsi šel domů? Jak si to představuješ? Co pak si může dělat každý, co chce? Může se zebrat svýho pracoviště a jít domů? Jak to domů? Mně se taky ledacos nelíbilo v životě. Ale musel jsem se postavit. A kolikrát často proti své vůli. To se mě udělalo, chlapa. To! Táto, prosím tě, nech už toho, teď Petr je ještě dítě. Já nejsem žádný malý dítě. Samozřejmě, že nejseš dítě. To jsi směl už dávno uvědomit. Kaši, já ti to přihřeju. Ale nech to. Ne. Ale už to máš studený. Ale nemám, je to teplý. Nepovídej, ohřej mu to. Když se tak podíváš dnes po těch kšeftech, co vidíš? Samá ženská. Chlapů velmi poskromný. Jako šafrán. A nakonec, co se ženskýma? Vdá se? Pracoviště prázdné. A na kom to je? Na kom to zůstane? Na chlapech. Na chlapech. Rok, dva to vydržíš, ne? Můžeš být vedoucí. A víš, co to je vedoucí? Ty se mají dneska. A to všechno máš v moci ty, aby se s takovým vedoucím brzo stalo. Nedej pánbu, ale vlastně nějaká válka. Víš, co se říká? Kdo má blízko k jídlu, má daleko do hrobu. O tom ale nemyslí. Vůbec na to nemyslí. Pospíš. V pondělí půjdeš do zaměstnání. Řádně se omluvíš a bude všechno v pořádku. Rozumíš? Rozumíš?
20 let mou lásku jsi si přál. Já jsem se vdávala, ale ty jsi na vojnu rukoval. Když nám bylo 20 let, mou lásku jsi si přál. Nebo kdyby tady hořelo aspoň. Ty bys šel hasit, jo? To ne. Hasičů je tady dost. Tak nekoukej na mě. Bych zachraňoval, rozumíš? Kdyby hořelo v noci. V noci? No, v noci. Vynášeli bychom ženský z postelí. No, no jo. No, no, no jo. Si představ. Jak třeba Pavlu Vrbovou v Elysiu plameny. Plameny se mají. Hele, teď vypadám jak vydechnutý, jo? Vidíš to? Vypadám jak vydechnutý. No, když je mám takhle nahoře, třeba čekáš, co ti taková holka chce říct. Ona má zatím takový prsa. A jaký je má Pavla Vrbová? To nevím. To ví Mára, veď? Já si stejně divím, že ona s ním vůbec chodí. To je takový libovej frajer a má na ní blbej vliv, víš? Já už je potkal tuhle už několikrát, víckrát. Se je potkal u Labe. Oni jdou, ona jde, jo? A já tam stojím a koukám na ní. Ona se na mě ani nepodívá. To máš takový pocit, jako že nejsem, jo? Ale seš. Ano, to vím, že jsem. Seš panic. Jo, a jo. A. Víš? Každej nemůže umět zpívat. Znáš to? To je parodie na Otela. No. No a teď on tam odejde. Jo, počkej, ona mu souhlasí prostě a říká mu. O, můj milý Otele, miluji tě vřele. O, můj milý Otele, miluji tě. Lásku ti. Já tě neslyším. Nahlas. Ráda mám. O, můj milý Otele, miluji tě. Tam přijde Casio. Co? Kdo? Casio. Ty jsi to neviděl? Ne, ty jo. Jo. A počkej, a říká. Dobrý večer, krásná paní, promiňte, že ruším vás. Otelo má přijít k soudu, velký spor, tuším zas. No. Otelo se má dostavit neprodleně k soudu. Dva hlídači se tam hádají u hlídačskou proudu. A on se s ní rozloučí a odejde. Jo, a teďko tam je ten Casio s ním sám a říká. Počkej, co on to říká, už si to teď už vůbec nepamatuju. Poslyš. Co? To není dobrá písnička. A počkej, jak to je? Petře? Je tady Petr? On tady není? Petře? Tady není, no. No a dál je. Váš manžel, paň má, je velký hrdina, věrně vás miluje a pro vás. Kam to koukáš? Já nekoukám, přemýšlím, víš. A na co myslíš? To ti nemůžu říct. Proč bys mi to nemohl říct? To nejde fakt. Ty bys si myslela, že jsem sprostej a... To už si myslím dávno. Co? Ba ne, nemyslím. No tak na co myslíš? Fakt to nejde. Já už vím. Tak to řekni. To nejde. Řekni to. Na tom náhodou není vůbec nic prostýho, prosím tě. Některý holky nosí ještě menší plavky, než mám já.
A některý malý holky chodí úplně nahý, viď? No, chodí, ale malý. No. Ale nenávidím teda ty holky, které napřed se ukazujou, víš, a... Jsou holky z naší třídy. Co je to za kluky? Ty neznám. To jsou nějaký balíci. Koukejte od Prejstout. Tady není žádný divadlo. Do. Vlasy samou loknu je, jak měla vlasy. Ne, měla je, pak přestaň, to je špatně. A na nic víc nemyslela je. Prosím tě, přestaň. Neprosně. Takhle, měla vlasy samou loknu je. Když přistoupí, ale celý zpívej. Kvoknu je. Vlasy samou loknu měla, je. A na nic víc nemyslela, zpívej. Kam to koukáš? Do trávy. A proč zrovna do trávy? Zelená barva uklidňuje oči, ne? A proto jsou krávy tak klidní, že pořád koukají do zeleného. Je promiň, prosím, já to tak nemyslel. Ty bíku. Ale ty kluci tam pořád stojí a koukají sem. Tak je nevkoukat. Já bej tím, tak se ani do trenek neslíkne. Spak za to někdo může, jak vypadá. A mohla bys třeba s některým z nich chodit? Asi ne. Proč? Oni jsou takový divní. Veď, no, mně se taky zdáli hned, že jsou takový divní. No a nakonec já ani moc neznám. A mě znáš? Ale oni sem jdou. Jít a mě znáš. Ale oni sem jdou a furt sem koukaj. To je jedno a mě znáš. No, tak to by jo. Co budeš dělat dneska večer? No, to já ještě nevím. Já bych šel třeba ven, šla bys. Hele ty, vstaň. Jsi slyšel? Vstaň. Proč? Vstaň. Mně se nechce. Nám se chce. Chci do držky. Chci do držky. Chceš do držky? Proč? Co vám je pořád? Co by nám bylo? Nic, co jste tam na nás tam, jak jsme stáli s holka, co jste tam na nás čuměli, jako vejři. Teď se na sebe podívejte, kuci, vypadáte jak ze dvou půle. Kdo jak vypadá? To je ten normálka, jsme zedníci. Chodíte, někdo tak vypadá. Já jsem poznal, že jste zedníci, ale holkám se to nelíbí, když má někdo sejrový nohy. Ale byste měl sejrový ksej, dej si bacha, jo? No tak vypadáte jak balíci, no. Taky bysme mohli nějakou někomu ubalit a pěknou. Přece holce nemůžeš nějakou ubalit, ne? Není náhodou tak jasný, víš? A jde povědět, co nás udělal s těma vašima holkama. Za těma našema, to nebyly žádný naše holky. To by nám byly takhle volný, víš? Jo. Fakt, já za to nemůžu, to nebylo na schvál. Já mu chtěl zrovna dát takovou. Fakt, to nebylo na schvál, Čendo. To nebylo na schvál. Tak o čem jsme to předtím mluvili? To já už nevím. Jak to, že nevíš? Nevím, no. Myslíš večer ven? Sleduj. Dívej.
sleduješ mě, jo? Sleduješ mě, jo? Ahoj. Ahoj! To koukáš, jsem ti říkal, abys koukal na mě. Co mě nesleduješ? Zdeňku, co mě nesleduješ? Co je? Jsem ti říkal, sleduj mě. Kam jdeš? Tancovat. Tam bude narváno. To nevadí, po. Nemá žízeň? Nemá. Já jo, já jdu pro limo, jo. Hele ty, hele, počkej. Já jsem ti řekl ahoj. Jsem ti taky řekl ahoj. No jo, a jak? Hele, hele, já jsem... počkej, neplit se to. Počkej, hele, já ti řeknu, jaký je v tom rozdíl, jo. Poslouchej, nechý. Hele, ahoj. Ty jsi mě řekl. Ahoj. Slyšíš ten rozdíl? Ahoj. Ahoj. Slyšíš to, jo? Ale blázen. Slyšíš to? Ale slyšíš to taky, jo? Ale ne, ale nechci. Ahoj. Nech to. Ahoj. Slyšíš to, jo? Slyšíš to, jo? To nemá cenu, pojď pryč. Ahoj. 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 Pojď pryč, prosím tě. Ahoj. Smím prosit? Vždyť nehrajou. No jo. Tak já přijdu ještě. Ke silnicí a potkali je myslivci. Ten jeden dál se s nimi do řeči. Kam, panenky, kam jdete a která moje budete? Na tomu odpoví ta největší. Ahoj, Pavlo. Ahoj. Šla bys si se mnou tančit? S váma netančím, pane Mára. Co tu děláš? Čekám na limo. A kdo ti ho přinese? Já už musím jít, ahoj. A myslivec se zasděl, lež ten druhý to neviděl. Tak tedy pravil s píchou nevšední. Ta malička, hele ty, ta je má, hele, pojď sem, je ti to jasný? Je ti to jasný? Hele, počkej, hele, poslouchej. Ahoj. Pojď pryč, prosím. Počkej, co je? Ahoj. Ahoj. To ne, ahoj. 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 Dobrý den, pane mistře. Moc pěkný, fajn. To,
to není fajn, to takový junej. No, ty kluku, a bej tvůj táta, tak ti tu cigaretu urazím, že ti uletí s hlavou. Tě mrzí, že necháš čistý vzduch, viď? Co mu je? Co jsi mu udělal? A co bych mu udělal? Nekecej! To nic jsem mu neudělal. Co jsi mu udělal? Já jsem ho nejlepší učení. Co jsi mu udělal? Nic. Co jsi mu udělal? Fakt nic. Ne, počkej. Ty mě nevěříš, jo? Ty mě nevěříš, že jsem nejlepší. Ona mě nevěří, že jsem nejlepší. Ne, počkej. Zdenku! Věřím. Zdenku! O, věřím ti. Zdenku! O, jasně ti věřím. Zdenku! Počkej. Zdenku! Pojď sem. Řekni jim to. Co je? No řekni jim to. Co jim mám říct? No co říká mistr? Co? O čem? No o mně. Jsi namazaný. To říkal. Jasně. To neříkal. Pojď pryč. To neříkal. Ale půjči 20. Proč? Ale já si ti to vrátím. Kdy to vrátíš? A jo, za chvilku si přinesu a odnesu zase. Nepočuj. Neboj. No. Vrátit. No jasně, se neboj. A jdeme Zdenku, jdeme. A dal mi kytku Aster. A neřekl mi nic víc, nežli. No, podívej se, jak nám to ten zedník úplně rozlil. To nevadí, pojď tancovat, já stejně nemám žízeň. Já dojdu pro nový, jo. A najednou vám koukám, je půl desáté. Normálně šli jsme spolu městem. A ti neuteče. Kouře. Paní. A povídali jsme si normálně. Prý v roce 60. Koukej. Už bude dávno všude mír. Já to s ním mám domluvený, to já mám rozdomluvený, rozumíš? A že jsi se mnou chodil normálně, když jsme šli domů, bála jsem se zářky. Určitě nás viděl v dveřích a on vám tě tím podíval se dlouze. A že jsi dál na zlatý, tak jdi si ohřát večeři, snad víš, že v 66. už bude vážně všude mír. A že jsi víc než suvenýr, no že jsem prostě šťastná normálně. Ahoj. Ahoj. Ahoj, budeme si tancovat. Ahoj. Kde je? Prosím tě, ty jsi nám tady nejdřív rozlil všechny limonády, tak on zase pro nějaký musel dojít, ne? Já vím, no. Hele, tak mu řekni, až přijde. Ne, protože ty mě sleduj. No. A ty mě taky sleduj. No. A jemu řekni, až přijde, tak ať mě taky sleduje, jo? Ať mě sleduje. A on vám jistě podívá se dlouze a řík mi dá na zlatý, tak jdi si ohřát večeři, snad víš, že 66. už bude vážně všude být. A že jsi víc než tubený, no, že jsem prostě šťastná normálně. A že chci víc než suvenýr, no že jsem prostě šťastná normálně. A že chci víc než suvenýr, no že jsem prostě šťastná normálně.
tolik pije. Ale nepije. Vždyť je opilé, jak vidím. Když ona se mu tady líbí jedna holka. Jo, teda. Už je pryč. No a proto se opil. Ale ne už předtím. Ale proč? Když on jí to chtěl dneska říct. No. Řekl jí to? No neřeš, ti říkám, že už odešla. To vím, že odešla, ale předtím. To nebyl opilej ještě. No a co pak proto musí být opilej, když chce holce něco říct? To bys ho musela znát. No tak když aspoň, když jste kamarádi, tak proč jsi to třeba neřekl ty? Já nemůžu, jsem měl žloutenku. Žloutenku, jo? Jste teda divný kluci. Ona je divná, břenčendu nezná. Se mi mohla zeptat, abych jí řekl, proč se opil. No a prosím tě, co bys si asi tak řekl? Jak je Čenda machr. Machr? No, my jsi to nechal dělat roh. Roh? No. Kravskej, viď? Ne, uzdi. Jo, uzdi, no jo. Kamenej. Uzdi, no. No ale teda to se na mě nezlobíš, já kdyby byl opilý, já bych se asi taky nevšímala. Tak pojď. Jo, a kam? No, tancovat, no. Jo, tak pojď, hone. Sleduj mě, jo? No. Ahoj! Je, co děláš? Počkej. Hele, pojď tancovat. Ukáž. Nejhezčí je láska ještě plachá, když se tak s uzarděním o všem možném plachá. On má rád motory a ona sport hory, určitě než drbnou kantory. Na to pak se nejraději vzpomíná. Nejspíš si pak koupí loživkyně, jak na pě Monte Cristo a ta ve vodkyně. Ona je doslova jak Jana Brejková, Jean Marais. To pak se nejraději vzpomíná. Cestou z kina nehledí na věžní hodiny, ale ty stejně nejdou. Klidánko si smáčí, nosí porci zmrzliny. Nej, rychlej čas letí v době zkusky, to člověk nemůže jít z domu bez propustky. To je nepřečnění pro malé zkoštění, rodiče se v tomhle nezmění. Na to pak se nejraději vzpomíná. Zdenku, Helen, neviděl jsi? Taro. No tu v tom modrým jsem seděla u stolu takhle, měla. Neviděl jsi? Dvakrát jsem tady stačil.
Prosím vás, pane mistr, neviděl jste tady jít takovou holku modrý? Jo, ty už máš holku. Ale Čenda. Musíme tamhle. Šla na druhou stranu. Hele. Víš co? Já se na ní vykašlu. Ona je blbá. Tak co? Jestli pak jste ji už našli, krasavci. Pane mistr, myslíte, že jsem ošklivej? Prosím tebe, na to se neptej mě, to se zeptej ty holky. Pane mistr, já bych to rád slyšel od vás. Hele, jdi radši domů a vyspí se z toho. No jo. A pane mistr, ještě si mě chválíte. A teď moc ne. Já vím. A jak si mě chválíte jindy? Neotravuj a jdi spát. A, dobře. Já si za to sednu na chvilku k vám, pane mistře. Tomáš Čendo, tak. Já tě chválím rád, když si to zasloužíš, ale to musíš rozumět. To nikdo nemůže přece chtít, když jednou něco udělá fajn, aby ho za to chválili furt. To se musí tak nějak porát, ale když... Čendo! Tohle mu udělá nejlíp. Dobrý večer. Ahoj, Petříku. Pojď sem, co pak to máš tadyhle za flek? Podívej se. Tak se mi to zdá při tom světle, že tam máš nějaký fleky. Ať si to ušetříš, máš to nový šaty. A nemáš hlad, Petře? Nemám. No můžu ti dát, mám tady od oběda. No nemám. No, Petřičku, povídej mi něco, jaký to tam bylo. A hezký. S kterýma klucima jsi tam byl? Tam nás bylo víc. Byli to slušní kluci? Nebyl jsi tam s nějakýma chuligánama? A děvčata tam byly? Ty si pak už jsi taky našel nějakou dívenku? Nenašel? To je dobře, ještě máš dost času, viď? A co pijete, kluci? No jenom limo. No to bych řekla, že limo. No, opravdu. To ty si dáš taky pivo, to nepovídej. A s kým pak jsi šel domů?
klukama nebo sám? Sám. To ty kluci tam ještě zůstali? Tak slyšíš? Máma se ti něco ptala. Dal jsem si limo. Pak jsme tancovali. Pak jsem šel domů. Nebylo nic. Dobrou noc. Počkej. Zajímavé věci, celkem. Tady psáno, o takovým chlapci skoro jako seš ty. Oni ho tady nemenujou, víš. To se dneska nepíše. Ale není to... Je to pravda, víš. Ono... Můžeš to číst, víš. On je to takový, já nevím, jak bych ti to řekl. No ale jsi chlap. Si s tím poradíš. Přečti si to. To znám, to jsem čet. Dobrou noc. Co to děláš, mámo? Krájím nudle. Tady. Co mu řekneš? Co mu mám říct? Zavolej ho. Zavolej ho. Franto! Co chceš? Pojď sem. Co chceš? No pojď sem. Pojď sem ty. Tam jdi. Jdi tam. Co je? Tohle nesmí nikdo slyšet. Co to vezeš? Jaký obrazy. Tak to vybal. Vždyť jsou z podniků. Co je na nich? No co, co by na nich bylo, no? Hus nebo Žižka, ti říkám, že jsou z podniků. Aha. Co bylo v sobotu? Byl jsem nalíznutej. Kecáš. Fakt? A co ona? Byl tam Mára. No? No, mám s ní dneska rande. Kolik jsi přišel domů? Asi 11. Co jste všecko dělali? Co? No, všechno možný, no. A ten jazyk, to je problém, viď? No jo. No. Jen nekecej, že jste se líbali. No, mám s ní dneska rande. Jak je to s těma garančníma lhutama? No já doufám, že to je v pořádku. Tady ty vole je třeba. No tak tohle je předposlední zásilka. Máš tě 3 týdny. To jo, prodáme dobrý. Do té doby. Dobrý, jo. Tady. A tohle je poslední zásilka, to by mělo být úplně čerstvý. Ano. No a tak jo, je, tak je, dobrý. Tak je. Tady ty tuky. Petře, co blbneš? Tukáru nech venku, balíky sem slož. A zavři. Tak ty tuky, jo? No to je úplně čerstvý. No, to je poslední zásilka. To je čerstvý. No to už
No to už nechte, to je dobrý, to jsem viděl. Tady ty rumy. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Počkat, počkat, tady je 21. No to je možný, soupis byl včera, tak se asi 3 prodali, to je možný. No, tady máme 5 hvězdičkový. Co tam děláš, co tam děláš, nebuď línej, ten špagát se musí rozvázat, neřeš ho, špagát potřebujem. No, 5 hvězdičkový, kolik? 2, 4, 6 krát. Ano, 6, dobrý, výčepní lihoviny. 2, 4, 6, 8, 10. 10, ano. Jaká má Rus? 2. Pane vedoucí. No, dobrý Petře, dobrý. V obrazi. Na záchodě nám teče voda, větrák nám nejde 2 roky, štafle rozbitý. Jaká má Rus? 2, 4, 6, 8 krát. 8, ano. Rumy? 3, 6, 9, 12, 24, 30. 31. To je možný, tak si jeden oče dneska prodal, to je možný. Pane vedoucí. No, dobrý Petře. Bylina hořká. 2, 4, 6, 8, 9 krát. Ano. Tohle máme. 5hvězdičkový. Gruziňák. Ano. 2, 4, 6 krát. 6. Jo, na obraz se musí z dálky. Z dálky. Já nemám brejle na dálku, co myslíte? Krucifix, to je pěkný, ale jen se podívejte si na ty oči zavřený. Ale ona ví. Ona moc dobře ví, pane drahý. Udělejte si takovej kornouteček, aby vás ty láhve nerozptilovaly. Ale podívejte si, jak ona má tu ruku. Pane, to je úplně normální, poslyšte. Úplně normální. Podívejte na toho kluka. Podívejte, co koukáš, čověče, vždyť si taky nech něco na zítra. Co koukáš? Jo, takhle. Kdyby mohli ženský chodit do kšeftu nakupovat nahatý, to by se dělal nábor. A víte, kluku, že je tohleto vážný problém, ale velmi vážný. Na prstech bychom spočítali, kolik chlapců chce do kšeftu. Na prstech. Jsou to sami děvčata. Každý chce být astronautem, kosmonautem, radiomechanikem. A když nějakého kluka dostaneme, tak je to určitě nějaký kripl. Tak vezmeme ty vína. Jo. Tak to je silvánské zelené. Ano. 2, 4, 6, 8, 10. Souhlasí. Mostarská žilavka. 3, 6, 9, 15, 18. Ano, dobrý. Čím pak si to jel? Dneska dopoledne, kolem nádraží. Tu jsem bez obrazy. Jak to? Obrazy. Jaký obrazy? Pro vedoucího. Vidíš. Pro vedoucího. Obrazy. Kdo pak kupuje dneska obrazy? Ale no tak táto, no. To nebyly žádný obrazy, to byly jenom takový tištěný, víš? Co? Tištěný. Tištěný. No odměna z podniku. No vidíš, odměna. Jo, odměna. Tady to vidíš. Co bylo na těch obrazech? No tak jsem se tě na něco ptal, ne? Odpověz. Ženská.
Ženská. Jaká ženská? No, Himmelhergo, tak odpověděl jsem se tě na něco ptal, ne? Každý slovo, abych se vedovejval. Úplně nahatá. Petře. Aha, nahatá. Vidíš, táto, porad mluví všecko socialisticky a nechají si od Petra vozit takový zprostěrny. Domluv jim to. Bože, to není tak si nic strašného vidět ženskou na obrázku. Zovak, když už pomalu je jako velký kluk, ne? Jak už může taky něco vidět. Že se nestydíš a ty taky. Že říkáš, že to byla zprostěrna, tak náhodou byla tisíckrát ještě než tamhle ta naše. No, no, moc nevyskakuj. Mírni se. Podívej se. Jen se podívej. Podívej se na ty oči. Ej, krása, co? Jdeš sem. Dívá se na tebe. Jdeš sem. Dívá se zas na tebe. Ej, krása. Ať to dneska nikdo namaluje. Jsou sami čmáranice. Naschledanou. Vrbová chodí s tím Márou, ne? Chodila. La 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 a a a Něco říkej. Co? No něco. Mně zrovna nic nenapadá, nevím. Na co ses to díval? A to byl takový plakát, no. Tak... tak mi ho ukáž. To nebyl plakát. Co to bylo? Takový obraz, no. Tak mi to ukáž. To nejde, a... No ukáž mi to. Nejde to. A proč kam půjdem? Proč by to nešlo? Tak si to nech, no. Kam půjdem? Nikam. No, tak na, no. Hmm.
Kde jsi to vzal? V obchodě. Proč je to tak zmačkaný? Teď je to škoda. Vzal jsem to dneska pse, no. Kolik myslíš, že jí je? Tak u žensk, vlastně u obrazu se to těžko pozná. Už přes 9, no. To asi, jo. Hezky. To je škoda, že je to tak zmačkaný. Pavlo, víš, co by bylo hezký? Mně by se strašně líbilo, kdyby jsi mohla zítra zase udělat čas, jo? Já teďkom přijdu domů, maminka mě vynadá, kde jsem byla tak dlouho, já už se jí ani nebudu moc zeptat, jestli mě zítra pustí. No to já znám. Si nedodeš představit, já mám doma úplný peklo. Jak to? No úplný, no. To třeba máma na mě pořád chce, abych se jí se vším svěřoval, abych jí všechno říkal. No. Já nevím, říká taky, že jí nemám rád, víš. Já jí mám rád, no, ale když jí to řeknu, tak ona zas povídá, proč se jí nesvěřím a tak. No a táta říká, že jí tím připravím do hrobu. No ale to jsou úplný naivity, na co se ptá. Si představ, jo. Já někam jdu a ona říká, kam jdeš, tak pojdám na plovku. No a ona hned, ať se mi tam, Petříčku, neutopíš. To je strašný, co? Nebo taky přijdu domů a jdu do pokoje, tam je plno lidí, víš, a máma tam sedí. A ještě ani nevejdu dovnitř a ona už na mě křičí z dálky, pozdrav. Tak jako kdybych neuměl zdravit, ne? Taky říká třeba, že je mi někdo milejší než ona. Kdo? No, třeba Láďa, no. No, Petře, tak já už musím jít, řekneš mě to až jindy, jo? Tak přijdeš zítra, jo? No, to ještě nevím. Tak já tam na každý pár budu, jo? Tak ahoj. Ahoj. Prosím tě, maminka se ptá, jestli náhodou nemáte sladkokyselý okurky. Tak dík, ahoj. Neukradli. No, vidíš, dobře. Pozoruj, dávej pozor. Už, to musíš ještě tady chmatáci. Správně. No, tak.
skutečně správně. Skutečně správně. Ne, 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 ne. Co je, Petře? On je zase tady. A který, kdo? No, tam ten, co mi tenkrát, jak jsem ho honil a jak mi utek. Prosím vás, zavolejte si později, jo. Počkej. Stalo se něco? Nic se nestalo. Ženská tam něco ukradla. Co? Ženská ukradla? Co ukradla? Nějaký bombony nebo... A nevím, moc ne. Za kolik asi? Jak to bylo hodně? Tak za 12 korun. Víc to nebylo určitě. No, a šel jsi za ní? Nešel. No, a kam jsi šel? Co jsi dělal potom? Nic jsem nedělal. Ani ven si nevyšel za ní? Ne. Tak říkáš, že jsi nešel nikam. Poslyš. Neměl jsi nějaké nepříjemnosti v obchodě nebo s vedoucím? Nezatajuješ něco přede mnou? Neopravdu. Mluv pravdu. Včas můžu všechno urovnat. No opravdu, věř mi. No, odejít si neměl nechat.
Naposledy se tě ptám. Neměl jsi nepříjemnosti? No fakt ne. Tak potom je všechno v pořádku. Ne? Všechno v pořádku. Ne? Podívej se. Kdyby se ještě jednou něco podobného přihodilo, chytni chlapa za krk, zatřepej s ním, až to z něj všechno vysypeš. Jsem se na tebe díval, kdy to sluší. Mámo, sluší mu to? Ba ne, nesluší. Jak by ti to mohlo slušet, když tam stojíš jak panák vřelý? To ti nemůže slušet. Ale mě to nebaví. Ale baví. Nebaví. Já vím, co tě baví. Viděl jsem to. Nedávno už u semináku. Tam byli takoví, jak ty seš. Vyváděli prima. Co tam vyváděli, to už přesahuje meze slušnosti. Projevat, nahoru, na kříž. Ještě tomu říkají, že chodí do vývrtky. Když jsi se narodil, měl jsem radost, že máme kluka. Rostoci. Koubil jsem dělouse. Jsou na skříni. Koubil jsem ti harmoniku. Je ve skříni. Na ránu si se přihnal s kytarou. To je to v módě. Mnoho se na to nemusí umět. Brnky, brnky. Trošku zaspívat. Snad tě to upokojilo. Ale s tím se, chlapče, neuživíš. Neuživíš. Co chceš dělat? Co chceš dělat? Odpověz. Co chceš dělat? Nevím. Nevím. Zajímá. Co nechceš dělat, to víš. Co chceš dělat, to nevíš. Petříku, tolik se ti to líbilo, to zaměstnání. A teď se ti to líbí. Ale do toho nemluv, tomu nerozumíš. Jak to mluví s Marou? Co si to dovoluješ? Dále. No dále. No dále. No dále.
Tak sakra, co je? Co? Dobrý den. Koho hledáte? Kdo jste? Co chcete? Čeněk, jsem rád. A dobrý den. Dobrý den, já tady zase něco tady... Pojď ven, prosím tě. Ahoj. Ne, ne, nikam nepůjde. Tady bude. Pojď dál. Ne, ne, já nepůjdu dál, já zůstanu tady, já jenom tady. Ne, já dál. Opravdu to je úplně maličko. Já mu to takhle jenom tady, hele, tě, prosím tě, já bych nerad. Pojďte dál, tajde si to, povězte, ne, paní, sedněte jsem rozhodná, si. Já tady zůstanu stát, to je úplně v pořádku. Posaďte se a povězte mu to. Co? No posaďte se. No tak prosím, užijte si to tady. Co je? Co je? Jo. Tak já bych si to vyřídil. Hele, tam jak jsi mě půjčil těch 20 korun, víš, jak jsme, tak já nevím, já bych ti to normálně dal, já jsem si strčil ty peníze, jsem si je strčil do kapsy a já nějak mě to zmádlo, nebo se, já už jsem si pak nic nekupoval, tak jsem myslel, že jsi mě normálně nic nepůjčil, tak aby jsi jako nemyslel, že tě chci nějak vzít, tak já mu to tady vrátím, tak... Počkej, co vám to máte? Ne, to, s penězi? Nic, to on nějak mě půjčil, tak já mu to zase tady vracím, to jsou jeho, víte? Vezměte si u nás buchtu. Ne, děkuji, já nechci. Ale poslušte si a nestyďte se a... Ne, já se nestydím, já bych radši šel, víte? No, jak pak se jmenujete? Já? No. Já jsem Čeněk, jsem rád. Tak, pane Čeňku, vemte si buchtu a... Jo, tak já si jednu vemu teda, když těší na... Dobrý. Chutná? Jo. A co pak ty děláš? Já se učím s zedníkem. Ukaž mu ruce. Jako svoje mu ukázat? Ruce? No. Podívej se. No, pořádně se podívej. Já bych na tě šel. Tak naschledanou. Vidíš? Ten maká. Z toho chuligán nebude. A ty? Nevím. Nebaví mě. Nechce se mi do toho. Nevím. Kdo to má teda vědět? Máma? Táta? Nemám ti za zlé, že nevíš. V tvém věku se to stává. Na to přijdeš později. Ale dokud nebudeš vědět, co máš dělat? Budeš dělat to, co chci já. Dobrý den. Prosím tě, Čendo, pojď už. Pojď. Tak čekám. Tady zajímavý, vole. To je kamarád, jako... Zajímavý. Vole. Pro tebe je to zajímavý. To není zajímavý, to na nás to vůbec naopak. Víš ty vůbec, co povídáš? Víš ty vůbec, co to je?
To je